No, vzpomínám na ně veskrze v dobrém, byl to skvělý čas, ale především teprve zpětně si člověk uvědomí, že to, co každého člověka ovlivní nejvíc v profesionálním směru, tak to jsou léta středoškolského studia. Protože mi šla matematika, matematická olympiáda, tak jsem na Dašáku nastoupil do matematické třídy a postupně se tedy ten zájem o matematiku vyhraňoval čím dál tím víc, takže spolu s několika dalšími spolužáky jsem ke konci studia věděl, že chci na matfis, to je pravda. Učil mě pan doktor Tomáš první dva roky a pan doktor Kubát třetí a čtvrtý ročník. To bylo zrovna to období, kdy přecházel zpátky na gymnázium a byl to skvělý čas. Vlastně to byl pan doktor Kubát, který mě k matematické olympiádě přitáhnul ještě před studiem na gymnáziu. Takže jemu vděčím za tu svoji životní dráhu následující. Je to tak? Já bych jenom chtěl říct, že přece jenom děti v tomhle věku většinou mají vlohy k více věcem než k jednomu předmětu. A že se to právě to období střední školy, kdy kromě toho, co se učí, tak také ovlivní to, jakým způsobem se to učí a osobnost učitele a s kým si kdo padne do oka. A role středoškolského kantora v životě člověka je nesmírně důležitá. Posledních pár let, co jsem děkanem, tak fakulta pořádá nástupní soustředění na Albeři, kam přijíždějí skoro všichni nastupující studenti a během besedy s děkanem já se ptám, kdo je tady z Pardubic, takže já si ty ruce počítám, máte pravdu, a jsou každý rok. Protože s dobrou přípravou studium na matfizu není žádný velký problém. Nicméně to je, myslím, to, co máme s Dašákem společného. Jsme pyšní na to, že nejsme jednoduchá škola.